co právě dělá, co má v plánu a co o něm málo kdo ví. Co zajímá vás? To jsou otázky na pravidelného hosta v pořadu Odposlech Toma Fredeho. Každý čtvrtek v jednu na Rockzone 105.9. Mým dnešním hostem, jak už jsem před chvílí předeslal, je zpěvák, kytarista, frontman kapely Škvor, Petr Hrdlička. Petře, čau. Ahoj, čau Tome. Díky, že jsi dorazil. Ty máš se svojí kapelou rok plný jubileí, ne jednoho. Já bych s to volením samozřejmě začal u tebe. Poprosím tě trošičku mikrofon jenom blíž, ať tě slyšíme hezky. No, no, za to čapni, hele, sílu máš. Jo, tak ty máš pade. Jo, ano, mám. Tak no. Jsme chlapi, my si to jako říkat můžem. Já jsem o tom něco hledal a odborníci říkají, že je to věk, velmi zjednodušeně řečeno, jo. Je to období, kdy se muž stává snadnou lovnou zvěří pro mazané holky, které honí prachy. Tak jak to vidíš ty? To by mě přítelkyně asi jako nedovolila. No já si tě nezačala ale dojít víc třeba. Ne, ale už pane. To je naštěstí hodná holka. Takže dobrý, v tomhle tom směru jsem v pohodě. Imunní. Jo. No ale nedá mi se nezeptat taky na fyzičku, protože muzika vůbec na vaší úrovni je takový vrcholový sport, tak schválně přirovnání, protože už to taky táhnete nějaký pátek, co dneska, musíš se nějak rozcvičovat, životospráva, víc odpočinku? Hele, tak průběžně, že jo, během toho roku tak nějak člověk jako si dá nějaký vždycky, že by měl něco, ale většinou to tak je, že dneska, když jdu na garančku, tak mi něco zakáže už doktor, takže ale jako já třeba jako cvičím, jsem celý život jakoby něco ze sebou, že bych to úplně přeháněl, ale vždycky jsem něco takového dělal. Dneska jsem si šel zrovna do InSportlineu, tyhle, pro nějaký náčiní. No, pro nějaký ty spony na ty osy, na to je. A měli to, ty, jak jsem hrozně rád. Nebo jestli prostě těsně před koncertem, víš, jako nějaký, jako někdo rozcvičuje hlasivky, víš, jako ty si třeba... Hele, my teď jakoby, to, co teď už neděláme a dělali jsme dřív, že už jako nepijeme. Jako vůbec? No, nepijeme během, vlastně před hraním a nepijeme během hraní, teda aspoň já. Takže až po? Až po, ale to mi zase zakázal doktor, já nemám úplně dobrý cukr, takže... Já myslel, já nemám úplně dobrýho doktora. Já doktora mám dobrý, ale cukr nemám moc dobrý, takže, takže teď jakoby už ani nepiju, no. Takže ani mejdany už nejsou to, co bývalo. Hele, nejsou, ale tak to už nejsou dlouho, tak my vlastně jako, my ani vlastně nespíme skoro nikde, protože když jsme někde spali, tak to dopadlo většinou strašně. Tak to byly ty non-stopy a tyhle věci a vraceli jsme se v 6 ráno a vlastně den nebo dva potom, co nastali, tak si jsme úplně vymazat, protože to jako nemohl člověk fungovat. Jasně. No, takže teďka už jsme jako v pohodě. My jsme zlobili dost. Já si myslím, že to máme za sebou už tyhle věci. Já jsem se nedávno vlastně, když jsme kmotr toho našeho CDčka, co jsme chtěli vlastně v Outu Univerzum, byl mimo jiný i Otaváňa z Kabátu, tak jsme tam kecali. Ota říká, ale já už 2 roky nebo 3 roky nepiju. Přesně tady říkám, to říkal. Ano. No, a já říkám, hele, o to ty vole, já se k tomu chystám taky, protože za prvý mě to nebaví už. Jako ne, že by mě to úplně jako, ale vlastně jako já, jako mě to fakt zakázal doktor. Jasně. Protože teď řeší se mnou nějaký takovýhle věci a vlastně táta měl cukrovku a já ji úplně nechci. Takže to mám jako hraniční a trošku z toho mám vítr. A on mi řekl prostě rovnou, ale kámo, vole, jestli chceš mít problém, vole, tak dělej to, co dá, to, co jsi dělal. A já mu říkám, hele, jsem celá zodpovědný, já to prostě dělat nebudu. A vlastně se to nějak tak, se mi to tak jako spojilo s tím Otou, říkám, hele, vlastně Ota v 50 přestal. Ano. No a já měl pade a vlastně řeším teď to samý, takže to asi k tomu věku nějak patří, no. Zmínili jsme tvoje životní jubileum a teď je na řadě samozřejmě kapelní, což je taky velmi zásadní. Škvor je vlastně 25-letou kapelou. Vy jste si nadělili nedávno hned dvakrát Outu Univerzum. Plný dům, jak říkáme hezky česky. No a jak tak na mě vyskočilo, kdy předevčírem aktuálně vaše album Soběvěrnej nejprodávanější v zemi. Je, už mi přijde, že trošku přeháníte. Znamená to, že je kapela na vrcholu? Ale já nevím, no tak my jsme, to není první album, který jsme měli v první příčce na IFP jako nejprodávanější už
byly asi dvě předtím, myslím. Mm-hmm. Tam už pak jako vlastně jde o to, teď je to nejprodávanější, vyšla deska a fakt je, asi ty lidi, co jako takhle jako máme ty ohlasy, tak se to povedlo a lidem se moc líbí ta deska, což jsme strašně rádi, ale tam je to pak o tom, tam to je vlastně na ty týdny a po týdnech, jasně, myslím, se to furt aktualizuje, tam jde o to, jak dlouho se v té IFPY jako udržíš, no. No ale jako první určitě nebudem, ale je to, a je to hezký, samozřejmě i tak, jako když vydáš desku, zaplať pámu, my máme tak skvělý fanoušky, oni nám vlastně už ještě před vydáním to objednali a bylo to hned zlatý, tak to je super, tyve, to je prostě, tyve. Tak skvělý jako... to hlavně v rámci toho žánru, že jo, protože no, co si budeme povídat, no, jako rocková muzika, kytarová muzika, na těch prvních příčích byl vždycky ten mainstream popovej, dneska hlavně rapovej, vlastně to frčí, že jo, takže. Ty si přesně, jak musí být těm rapperům, když tam vidějí ten škvor první. Ty vole strejcové, co dělá. Tyve, co to je, tyve. No ale teď mě řekni, máte za sebou i O2 Arenu, jako kam vlastně může ta kapela v téhletý zemi jako jít dál, pokud, jako no taky vždycky lze asi, ale kam směřuje kapela Škvor? No. No. Neboj skromnej. No my příští rok na jaře jedeme halový turné, je to 7 zastávek v českých moravských městech, no a teď ještě na podzim, to je vlastně to, co jak se ptáš, kam kapela směřujeme na Slovensko, protože jsme tam vlastně nikdy neměli svoji samostatnou šňůru. Vždycky jsme tam měli pár velkých festivalů, ale nikdy jsme tam neměli jako za sebe svoji šňůru. A teď se prostě nazrál nějak ten čas, že prostě jako jsme se vydáme na Slovensko. Zaplať pámbu, ty koncerty, vypadá to, že to bude navštívený. Samozřejmě nemáme takovou pozici jako v Čechách, ale tu je potřeba budovat, že? Ale počkej, že to tak dlouho trvalo, vždyť jako těch 25 let, že se to Slovensko, který jako je stejně braný, tak jako pořád jsme taková jako pospolitá, pospolitý národy, že se tam jako jezdí poměrně, no často, no to bych asi přeháněl, ale to mě vlastně docela překvapilo, když jsi řekl, že jedete poprvé na Slovensko. No ale ono na tom Slovensku... To ono nechtělo. Ne, to vůbec ne, ale ono paradoxně na tom Slovensku jako ta rocková muzika moc úplně jako si myslím, že úplně jako tam jsou ty rapéři spíš. Jasně, horký, že slíže. Horký, že slíže a ty jezdí taky, že jo, do Čech většinou. Ano. Prostě ty slovenský kapely většinou všechny jezdí sem, že jo. Tam je to takový zvláštní, ale zase na druhou stranu tohle byl impuls, to že jedeme na Slovensko teď vlastně na podzim, tak to je impuls od fanoušků, od slovenských fanoušků, který prostě si to jako vyžádali nebo prostě chtěli to, tak my jsme se dohodli, máme tam kamaráda promotéra, který nám to celý vlastně jakoby připravil, tu šňůru, no a ohlasy jsou na to dobrý a jsme rádi samozřejmě, tak je to fakt jako, ale je to jako, když začínáš vlastně. Jasně. Jo, takže my... A počkej, tam jedete jako do klubů, kulturáků? Hele, jsou to kulturáky, kluby, hele, já si myslím, že tam bude třeba, když 300 třeba v každém klubu. To je krásný. To je jako, krásný. Teď to vypadá... Teď jak vidíme ty prodeje, tak to vypadá, že tam jakoby 3 kila budou v každém tom městě. Ale samozřejmě byli bychom rádi, kdyby bylo víc, ale to bychom chtěli asi moc. Jako já, aby se ještě nedivil. Hele, tak to jsou předprodeje, tak samozřejmě může spousta lidí ještě přijít na místo, my budeme hrozně rádi. Ale hele, budeme rádi i za tohle. My jsme nečekali ani, že to bude takový, jako že ty prodeje budou takový. No, takže uvidíme, no. Probrali jsme budoucnost, já bych trošku jako šel do minulosti, ale neboj. Já jsem, když jsem přemýšlel o Škvoru, víš, kdy já jsem poprvé zaregistroval kapelu Škvor, netuším, kolik mě bylo let, protože neumím matiku, propadal jsem z ní nejednou. Já taky ne. Hele, byl to Strahovský stadion, kam mě tatínek vytáhl na Ozzfest, což to bylo to v rámci Ozzfestu. To, pozor, tak to vůbec, já jsem samozřejmě tu rockovou muziku miloval od kolíbky a hlavně už jsem věděl, co je Ozzfest. Byla to velká událost jako pro českou scénu, že vůbec se stala pražská nebo jako zastávka v České republice. No a další, jako, jak se tomu říká, prostě pozdvižení bylo, že se tam dostala jedna jediná česká kapela a to jste byli vy. Byli tam samozřejmě teda kromě Ozzyho Slayer, tuším. Tool. Ty mě tenkrát taky teda omámili. Royal Playboys Cartel. Tak, to už dokupili. To byly nějaký New Yorkčani. No. A ty už nehrajou, a ty byly dobrý. Každopádně
promiň, každopádně, no. Jak vzpomínáš na ten koncert, protože to musela být, neříkej mi, to musela být událost i pro vás. Ale my jsme byli vyjukaný z... My jsme na to čuměli, to všechno bylo, jak je to veliký, jak my jsme do té doby takhle, jako takový, byli jsme párkrát na Noci plný hvězd v Střinci a tam nám přesně jako těm béčkovým kapelám ustřihávali ty růžky na tom backstage. Jo, abyste nemohli do toho moc dobře. No, tak áčkový, ty měli klasiku, ty těm nic nestříhali. My byli furt odstřížený. No, ten my taky. A ty pitomci, takový ty vole, ty co, tak ty měli ten ustřižený růžek a když to někde ukázal, tady nemáš co dělat. Přesně tak. No a na tom Ozzfestu najednou, a to bylo ten další rok třeba, se nám to stalo, tady nám ustřižili růžek a na tom Ozzfestu, kde byly tyhle ty party, ty vole, světový, úplně ta nálož té muziky, tak jsme měli tu kartičku a tam si tě nikdo... Mohl si kamkoliv. Jedna parta. My jsme dokonce měli mezi Osbornem a náma byla jenom ta plachtovina, my jsme měli vedle nich tu koji, to byl stán v podstatě. A teď si říkáme, jak jsme jeli ta, ne? Jak jsme říkali, ale pan tam za nima, ty vole. A teď někdo říká, umíš anglicky, ty vole, nikdo z nás neumí, ne? Tak co tam budeme dělat, ty vole, nejdem tam. Tak jsme tam nešli, protože nám to bylo blbý, že jo. A jsme tam pak fotili s tím trachylem, pak ho polil Colin s pivem, ty vole, no to bylo... A bylo po všem. No jasně, no. No a tak... Kozimu se asi nedalo dostat, víte. Ale dalo by se. On by nás nikdo... Prostě měl si vysačku, asi tam měl nějakou ochranku nebo to, ale byl to stán a kdyby jsme řekli, tak jsme tam se s ním vyfotili, mohli jsme podle mě tam klidně přijít. A my jsme nechtěli, protože jsme prostě jeli tam, no. No, prostě nešli. No a mohl bys třeba takovouhle věc pojmenovat jako ten takový, tak jak se říká, takzvaný jako milní kapely, nebo to bylo něco jiného? To se asi většinou týká spíš nějaký pecky, která to takzvaně prolomí. Ale my jsme si to tenkrát vlastně samozřejmě mysleli, jsme si říkali, tyve, tak hele, hrajeme na Ozzfestu, tak to už asi, tyve, to jako jsme, to budeme asi už hvězdy, ne? Samozřejmě to tak nebylo. A bylo dalších x let, kdy jsme vlastně to museli nějak jako tahnout a nabalovali se na to prostě ty fanoušci. Ale asi to byl nějaký, pro nás aspoň psychicky to bylo takový jako fakt odrazový můstek do toho většího světa, protože prostě, když tohle zažiješ na začátku vlastně té kapely, tak je to neuvěřitelný. No. To je prostě jako bylo, to bylo... To věřím, no. Protože pecka Strašná na kolena, která si myslím, že byla v dost směrech, ne? Přece důležitá, znovu. Jo, tam, to asi jo. Tam jako tu vzal ten éter jako rádiovej, který tady v té zemi je prostě pekelný. A tak ten přišel, jak dlouho po Ozzfestu? To ještě nebyla ta pecka, nebo už jo? Já myslím, že ne, to bylo až album Vyvolený. Na Vyvoleném. A to bylo o rok pozdějiš. No tak. 2004 byl možná Vyvolený. Já se to nepamatuji, to už je tak dávno. To je fuk. Ale to přišlo asi, to jsme ještě určitě na Ozzfestu nehráli. Vy jste celkem v rychlém sledu vyměnili, nebo měnili kytaristy, aktuálně je v kapele Honza Chudan. No. A jak to cítí kapela? Už to vydrží? Ale asi, tak už nás asi přežije. No, my jsme tady, ať nezatloukáme, narazili jsme tady na to i mimo mikrofony, takže já už teď vím, že je to opravdu, je mladší, než jsem čekal. Myslel jsem, že tam ta dvojka bude, že třeba mi řekneš, jo, to je 8 a 29 letý kluk a ty jsi říkal, že mu je 22. Teď mu bylo snad 23. Nebo 23. A jak jste teda k němu vůbec jako přišli? Vy jste nedělali žádný nějaký veřejný konkurzy, nic, to prostě... My jsme nedělali, my jsme to rozhodili akorát mezi techniku a mezi kluky, který známe. A přišel s ním, byli to vlastně, jsou to nejlepší kamarádi našeho mladýho, taky takhle podobně mladýho osvětlovače. A to byl jeho kámoš, říkal, ale zkuste toho Honzu tady, on zahraje všechno. A my, jo, ty vole, tak ho přiveď, vole, ty. Tutáka. No a on přišel a fakt to zahrál všechno. No. Takže má právě jako teda lví podíl na posledním albu? On vlastně dělal vlastně, produkoval to, on mixoval to, masteroval to. No to počkej, vy jako do party přiberete takhle mladýho člověka a rovnou mu svěříte jako celý album? No protože my jsme nevěděli, jakoby, jak to budeme dál jakoby dělat, s kým to budeme dělat, protože s tím máme trošku problém. Máme svoje studio, ale to studio musí někdo obsluhovat, my to neumíme. Nebo jako určitě ne tak, že bychom si sami natočili desku. To. Jasně. Takže prostě, takže no, po té domluvě on řekl,
on je takový zdravý sebevědomý, on prostě řekl, hele, já to zvládnu, a my jsme řekli, tak jdem do toho, tak to zkus. A tak nějak podvědomě, tím, že jsem věděl, že je šikovný, že prostě to už jako poznáš, tyhle, když na tu kytaru třeba hraje, nebo má ty nápady, nebo tohle, tak já věděl, že v něm jako je víc, než na co jakoby má věk třeba. Takže se mu to svěřilo a zaplať pámbu, to dopadlo. No. Dopadlo to, myslím, dobře. Mimochodem, když už jsem tu otázku začal teda těma výměnama kytaristů, vybaví si nějaký jako nejkrušnější kapelní období? Ve smyslu, jakože jste třeba už lámali hůl, jakože říkali, hele, asi serem na to, prostě nedaří se třeba, nebo... Ale my jsme nikdy, jako tak v té kapele nebyla nikdy jako nálada, že bychom si řekli, že to zabalíme. Spíš bylo, a to jsou vždycky nějaký neschody, my se hádáme všichni ze všema, jako to není tak, jako že by to byla nějaká idylka, ale dokážeme si to nějak prostě vždycky jako říct a dokážeme se nějak jako rozumně domluvit, aby právě nedocházelo k takovýmhle úplně fatálním nevratným věcem, který už pak jako nevemeš zpátky, že jo, protože prostě, nebo taková ta nevypěstovat si takovou tu, jako, tu alergii. Mm-hmm. To se strašně, já jsem to zažil v manželství, tyjo. Mm-hmm. Jo, prvním. Jakože prostě pak už ty lidi se nemůžou jakoby cejtit. Jo, takže prostě to, tím, že mám takovýhle zkušenosti, jak už jsem to jako, už jsem to víckrát nechtěl zažít, tak prostě, a to samé je to v té muzice s těma lidma, že jo, tak je to v podstatě taky jako manželství. Je to tak. Ty víš sám, že prostě jako s těma lidma trávíš spoustu času a energie a fakt to stojí síly a musíš, a jsou to kompromisy. No. Já neříkám, samozřejmě, ale že jsou nějaký jako, jsou situace, kdy tě ten člověk třeba fakt vytáčí a má, ale je potřeba prostě to nějak jako korigovat, no. Je potřeba si, protože každý máme chyby, to není, prostě nikdo není dokonalý a to samý si ten druhý může myslet o tobě, jako tak. Je potřeba se prostě domluvit, no. Mám tu dva dotazy, který jsem vybral, který mi přišel nejzajímavější. Vojta napsal, někde jsem četl, že Petr pro svoje texty čerpá ze života, je tedy, to mě pobavilo, a je tedy pesimista nebo optimista? Čo, oni si snad myslí, že máš pesimistický texty, nebo co? Ty, a jim by to vzali? No, hele, to je dobrá otázka. Hele, já se, ač se rád směju a jako neberu se vůbec vážně a jsem stejný jelito, jako jsem byl, já nevím, ve 20. A to mi asi zůstane, takhle umřu. Prostě. A tak prostě jako spíš škvor nikdy nebyl jako sranda kapela, nebo jak to říct, prostě nikdy jsme nebyli, vždycky jsme měli takovýhle témat, jakoby spíš kritický, no, ale nevím, čím to je, my asi neumíme napsat veselou písničku možná, no. Tak a o lásce? O lásce občas tam něco, tak nějaký jako náznak, záblesk tam je, ale spíš jako to jsou ty, a to je fakt jako to s náma jde od začátku, mám pocit, že tam úplně jako nenajdeš jakoby úplně veselou. A tak to, na to jsou zase jiný kapely. Já si myslím, že to prostě takhle máme. Uhum. Takhle to prostě je, no. Ale ne, to neznamená, že by jsme byli nějaký smutný kluci, to vůbec. No, to co pak smutný, spíš nasraný. No to jsme. Když, no tak samozřejmě, tak jsou, je spousta věcí, které ti nedělají radost, jo. Tak. Ale třeba, jako, protože jsou hudebníci, taky dost často všeobecně, teďka myslím, jsou to hudebníci jako kritizováni, takový to jako věnují se radši, že jo. Že někdo jako je vlastně relativně politicky aktivní ve smyslu vyjadřování, kapela Škvor to má jak? Jako ta no, my ne, neventiluje to, názor. Nám to přijde nešťastný, protože já jako už z principu jako mýho, já nemám rád, když někdo někomu něco vnucuje, nebo ho poučuje, nebo mu říká, jak má žít. Já to nesnáším sám, když mi to někdo dělá, tak to nebudu dělat ostatním. To jsou to, co ty mý texty, to jsou prostě jako, to je můj pohled na tu věc, ale samozřejmě nikomu ho necpu. Protože prostě jako já nejsem žádný guru, ty vole, nebo něco takového, abych říkal lidem, jak mají žít. Tak má, to musí každý vědět sám. Ale ty lidi prostě samozřejmě pak si z toho textu můžou něco vzít, nebo prostě každý ho třeba pochopí úplně jinak, ten text, než já jsem ho myslel. Ale v tom je takový zlatý muziky prostě zase.
To souhlasím. No a Jarda se ptá, jsem ti tady říkal po příchodu, jak se Petrovi žije v Mníšku pod Brdy a zda se tam už potkali s vaším celerem z rádia. Já tady doplním samozřejmě z kapely Kokot Minute, ano, to náš kolega tady z rádia. Potkali jste se tam už třeba? S celerem se vídáme, ne? Aha. Čas, no tak my máme děti, nebo já mám ještě jedno na základce a prostě... Na rodičáku, jsme se školy, se na rodičáku. No, oni úplně nechodí do stejné třídy, ale párkrát jsme se fakt viděli v té škole na té chodbě. No a tak jako vídáme se, občas se vidíme, no. Co mě řekni, že ten Mníšek takhle združuje jako nasraný muzikant, protože on je taky poměrně kritický, že jo? Přitom jako taková pěkná příroda. Pohodička, vesnička, město. Ne, zase. Ještě je tam Tomáš Klus a ten je. On je v Mníšku? No. Nekecej, to jsem nevěděl. No, ten je tam kaky kousek. Tak pozor, ne? Tak tomu začneme říkat jinak. Začíná to být jako taková jako koncentrace talentovaných úspěšných muzikantů. No vidíš to. No ten to vyvažuje, víš co, ten pozitivní energii vyvažuje tu naši nasranost. Tu vaši temnotu. No jasně. Takže tedy ano, odpověď pro Jardu zní ano, Petr se potkal ne jednou s celerem, aby jsme jako splnili. Jo. Pojďme zmínit to, co je u Škvoru v plánu, to jsou minimálně dvě turné, to blízký, už hele, 3.11. No. To je za pár. Vaše slovenská mise, takže jestli nás někdo poslouchá na Slovensku, tak kupujte. Jo, ať má... Lupeny, doražte. My jsme zvyklí mít ty koncerty vyprodaný, tak zaberte, Jako fakt potřebujeme ty prostory naplnit. Teda teď to, co mluvím k vám, jako na Slovensko. Pojďte do toho. Ano, tedy Slovakia Tour, takhle se to jmenuje. Škvor, první solo turné. No a pak samozřejmě, co musíme zmínit, je halový turné. Příští rok na jaře. Koukám, že je to vlastně jako kousek dubna a května. Jo, takhle, vy to máte po dvou, hele. Duben, květen, červen. Opravdu samý haly, ty brďo, Český Budějovice, Ostrava, Plzeň, Liberec, Pardubice, Brno, Jihlava. Tam zase bejt váma bych úplně nelenil a lupeny kupoval, protože se velmi snadno může stát, že bude takzvaný plný dům. Přesně, jako do... Ale líp to prodat neumím. ale dík, to není zač. Pečka. Já teda rád bych někam... Počkej, kam já můžu nejblíž? Já jsem z těch východních Čech, tak já bych třeba člověče zašel do Pardubic. Tak já se prosím pozvu. Tě, za tohle. Dostanu dva volně se. Petře, já ti moc krát děkuju, že jsi dorazil. Já taky děkuju. Pozdravuj kluky. Ať se vydaří obě turné, no a pak se třeba zase můžeme nějak jako srazit a pohovořit třeba o tom, jak to dopadlo na Slovensku. Jak to dopadlo. Já budu moc rád. Tak jo, Petře, měj se krásně. Taky. Co právě dělá, co má v plánu a co o něm málo kdo ví? Co zajímá vás? To jsou otázky na pravidelného hosta v pořadu Odposlech Toma Frödeho. Každý čtvrtek v jednu na Rock Zone 105.9.